Vidíte to letadlo nade mnou? Já taky ne. Ale tato zařízení jich právě teď vidí stovky. Každý den je ve vzduchu více jak 100 000 linkových letadel. A víte, proč se nesrazí? Sledují je totiž přehledové systémy. Ty z pardubické firmy ERA zabezpečují více jak polovinu z nich. Ale to, co z ERA činí naprosté světové unikum, je technologie pasivních sledovacích systémů. Zatímco běžný radar vysílá signál, kterým se odhalí pro ostatní zařízení a stává se tak snadným terčem, systém ERA žádný signál nevysílá a vidět proto není. Vidět a nebýt vidět. ERA navíc z přijatého signálu přesně určí, o koho se jedná. Rozezná konkrétní letadlo, jméno pilota a v nadsázce i to, co měl k snídani. Signál je totiž pro operátora jako otisk prstu pro kriminalistu. Vývoj této české technologie začal už v 60. letech v Brně a pokračoval v Tesle Pardubice. Od systému Kopáč přes Ramonu, legendární Tamaru až po současnou ERA NG. Na laťci 9 až 9,4. Hladím. Slyšíš? Slyším. A vidíš? Vidím. Ale co vlastně vidím? Systém ERA umí hodně věcí dohromady a tím je právě unikátní. Na základě signálu vysíláného v cíli je systém schopen určit jejich polohu, sledovat je a zároveň je přesně identifikovat. A máte vůbec nějakou konkurenci? V podstatě ne. Těžíme z předchozího českého vývoje a v současné době udáváme trendy této technologie po celém světě. Nyní se posouváme i do oblasti sledování bezpilotních prostředků, což je nastupující technologie v oblasti protivzdušné obrany. Naše systémy dodáváme přímo do NATO, ale i armádám po celém světě. V současné době se topíme v záplavě dat a informací. I dnešní konflikty jsou hlavně o rychlosti jejich vyhodnocení, kdy každá prodleva může znamenat rozdíl mezi vítězstvím a porážkou. ERA to umí v nanosekundách. Víte, co mají společné ERA a Jediové? Vědí, co jiní neví.